Klapka. Klapka, čau, přišly nám 3 mikiny o Standard & Grind. My jsme jich měli objednaných asi 10, ale... Bo v podobném duchu jich tam bylo víc. Jsou s all over printem přes tělo a takovým koženkovým rukávem, který je imitací hada. A jak si tady dávají ťapku, ne? Tady si dávají. Dávají si fist. Vždycky se řekne fist, já si představím pec. Prostě... Já to chápu, chápu. Hazard tygře Demelov. No. Tak to si představím. Takže to jsou takové kruneky. Vevnitř to vypadá takhle flísovitě. A vevnitř rukáv pak vypadá trošku jinak. Ten je takovej hrvábný určitě. Ten je počítej takovou hladkou věcí leskou. Počkej. Protože zvenku je jiná lesklá věc. No. To jsi už zabral ostra. To já se snažím, tyjo, tady úplně... Takový malý šupinky tam jsou, ale jinak je to jako hladký, nejsou to šupinky. No tak to je ten design, zezadu je to černý. Tohle nevím, k čemu bych připodobnil, není to moc pružný, nebo to jako lehce. Ale je to hladký. A je to 100% umělá hmota, ne? Jo. To je vyrobený z ropy. Z ropy a petlahví. Počkej, ti zabírám tvoje funkční tričko, mi tam dalo. Tady je motiv nějakýho... Ale tady vidíš takovou hlavu s nějakým nosem. Robot. A přesto jsou zlatý řetězy. Myslím, že to je prostě pro dolemy, se trik. Musím mu to poslat. Tohle ten pšet. Tak to dám pryč. A tady ještě nějaký terminátor takovýhle. S... Tady taková... No ale to je kámo ďábelský terminátor. To má tady ty vole zlatý roh, ne? A tady jsou nám ty hory, jo. No, zajímavá věc. Možná se to trochu hodí tady k těm gold mečům. To je vlastně dobrý, tyjo, počkej, kde je ten, tenhle, tyjo, hele, dám mu čepici. Krás. Jo, takže taková černá kolekce, 3 mikiny a kusově to máme docela omezený, tak maximálně 2 kusy a 2 kosti, to myslím. No, u těch jako nejčastějších MKL-ka. No. Teď vše z tohohle Standard & Grind, dneska ještě asi na shopu. Čau. No, jasně. Čau.